Ahoj, já jsem Fína, vítám tě u mého prvního videa v roce 2017 a to je, jaký byl můj rok 2016. Pro mě byl rok 2016 naprosto skvělý, úplně skvěle jsem se užila a už se teďkon těším, až vám o všech zážitcích řeknu. Jako první tu samozřejmě máme měsíc leden a taková hlavní událost je to, že jsem začala natáčet videa na YouTube. I když třeba videa jsem začala točit už na podzim, tak moje první video jsem zveřejnila 16. ledna. Hned druhý den jsem vydala další videa, od té doby jsem se snažila točit opravdu pravidelně, protože mě to moc baví a už to bude rok. Další událost tu má maturitní večeři, kterou jsem si naprosto užila, bylo to s celou třídou, s paní učitelkou třídní. A myslím si, že to byla fakt jedna z nejlepších takových školních akcí, na kterých jsem byla. Jako další tu máme únor a vybrala jsem takový dvě nejdůležitější události tohoto měsíce, což byl můj maturitní ples a Klárky maturitní ples. Klárka ho měla 6. února a já z toho maturitního plesu mám i vlog, takže se určitě na něho můžete podívat. A pro mě to byl prostě jeden z nejkrásnějších maturitních plesů, na kterým jsem kdy byla, protože Klárka byla maturantka. A pak je to můj maturitní ples, který byl 19. února a pro mě to byl prostě jeden z nejkrásnějších večerů v životě. Všechno bylo úplně perfektní, všechno bylo tak přesně, jak jsem si naplánovala, nejlepší. Měla jsem tam všechny svoje kamarády, celou rodinu a všechno prostě bylo skvělé, takže já vám ještě všem jednou děkuju, protože to byl nejkrásnější večer v mém životě. Dále tu máme březen a tam jsou taky dvě události. První je naše každoroční událost s Klárkou, kterou jsme nazvali Klárka v Plzni. To vlastně o to, že Klárka vždycky za mnou přijela do Plzně, protože jsem tam studovala střední a strávili jsme spolu jeden den. Taky z toho dne mám vlog, takže se taky na něho určitě můžete podívat, jestli jste ho neviděli. A dále jsou to moje 19. narozeniny, který jsem celý strávila v Praze s Kubou. Byli jsme na jídle u pana Polorejcha a potom jsme byli na koncertu Mandraže a byl to úplně skvělý den. A ještě víkend předtím jsem ho normálně strávila s rodičem a měla jsem takovou oslavu. Takže podle mě 19. narozeniny fakt super a už moc se těším na 20. Jako další je tu duben a ten už je takový víc nadspaný těma důležitýma životníma událostma. Jako třeba, že 6. dubna jsem se dostala na vysokou. Další důležitá událost v dubnu jsou určitě Kubovo narozeniny a já jsem mu v roce 2016 udělala 26 cupcakeů, protože měl 26. narozeniny. No a samozřejmě všechny je zbleznou, takže doufám, že mu chutnali. V tomhle videu určitě budu hodně odkazovat na nějaký videa, co jsem v průběhu roku natočila, takže všechny budete mít napsaný dole pod videem. A další je tu Decathlon, což byla taková fashion módní událost od Tony and Guy, která nás hodně bavila, ale potom jsme jeli na Sebastianovo koncert do Sedlčan, kde předtím byly Atmo a byl to úplně nezapomenutelný večer, takže určitě palec nahoru. Když jste v maturitním ročníku, tak na konci dubna končí vaše docházka a tím pádem máte i poslední zvolení. Já jsem si to zase opravdu užila, ale pamatuju si, že jak jsme museli stát venku a odchytávat ty mladší ročníky, takže byla strašná, ale strašná zima. Myslím si, že jsem potom byla i nemocná. Nejsem si teda jistá, ale jinak zase skvělá událost. Květen byl pro mě a myslím si, že i pro hodně lidí měsícem maturity, takže já si pamatuju, že jsem se jenom a jenom učila teda. Měla jsem praktickou maturitní zkoušku, která mi dopadla docela úspěšně. Dělala jsem takový stůl, protože jsem studovala design interiéru. A pak už jsem se učila jenom na svaťák, no. Čeština, angličtina, dějiny umění, které byly opravdu docela těžké, ale naučila jsem se na ně. A potom ještě jsme měli blok uměleckých předmětů, kde byly takové různé odborné věci. No a všechno jsem dala, maturitu jsem úspěšně dala a můžu se jít zase učit dál na vysokou. Květen byl teda pro mě opravdu hodně přelomový, co se týče maturity, ale je tam i další pro mě důležitá věc a to, že jsem se konečně odhodlala k tomu po několika měsících, co jsem už prostě se nějak o to zajímala.
a to stravovat se vegansky, takže od května se stravuju už pouze jenom rostlinnou stravou a jsem za to nejvíc ráda, jsem za to nejvíc spokojená a nehodlám na tom nic měnit. Máme tu další měsíc a to červen a mě 3. června čekala ta nejdůležitější část maturity a to jsou teda ty ústní zkoušky, na který jsem se celý ten květen učila. A dopadly mi teda skvěle, jak už jsem říkala, a celou dobu tam se mnou byl můj bratr, který mě tam podporoval, takže za to jsem mu já opravdu hodně vděčná, protože to byla pro mě opravdu hodně velká psychická podpora. A byla jsem už strašně moc ráda, že to mám za sebou a hlavně, co bylo fakt skvělý, potom, když jsem dodělala tu poslední ústní zkoušku, bylo to, že mě čekaly 4 měsíce volna. Opravdu 4, strašně to zase uteklo, jak jsem nastoupila na vysokou, ale byly to krásný 4 měsíce volna. Samozřejmě, když jsme udělali maturitu, tak jsme ji museli pořádně oslavit a jelikož Klárka ji taky udělala, takže já, Klárka, brácha a jeho přítelkyně jsme to šli pořádně oslavit a byl to skvělý večer. 14. června už jsem dostala i vysvědčení maturitní, takže tímhle už to pro mě všechno skončilo a já už jsem se jenom těšila na ty 4 měsíce volna a na tu vysokou. Když nad tím tak přemýšlím, tak si opravdu myslím, že květen a červen byly pro mě velice přelomový měsíce a to i díky tomu, že jsem se 6. června stěhovala do Prahy s Kubou a od té doby prostě bydlíme spolu a jsme snad spokojený, co? Vy, kteří mě sledujete na Facebooku, tak určitě víte, že často fotím na natáčeních mahdis.com a dokonce i v červnu jsem si zahrála v jednom klipu, což byl jeden tým od Pavla Calty. Měla jsem tam fakt takovou úplně pidi roličku květinářky, ale hrozně jsem si to užila a doufám, že ještě někdy v nějakém klipu se zahraju. Poslední červencová událost není nějak extra důležitá, ale určitě ji tady chci zmínit, protože na ní nechci zapomenout. A to je, když Kuba letěl do Španělska asi na 42 hodin a já jsem na něho potom čekala na letišti s velkou cedulí mahdis.com. Ani si nedokážete představit, jak velkou měla radost. A aby tohle video nemělo tak hodinu, tak to už vezmeme trošku rychleji. Takže jako další červencová událost je tady Mezinárodní filmový festival v Karlových Varech, kam každý rok jezdím, už pravidelně několik let, a vždycky to střídám, že jeden rok jedu s Klárkou a jeden rok s bráchou. Jako další je to dovolená na Malorce, kam jsem jela s Kubou a s jeho rodičema. Bylo to vážně skvělá dovolená, protože jsme poprvé jezdili na vodních skútrech, půjčili jsme si kola, jezdili jsme okolo pobřeží a každý den jsem chodila běhat, takže to bylo fakt super. A dokonce s Kubou jsme si tam nechali udělat i karikaturu. Vím, že je to možná trochu divné, ale já jsem poprvé v červenci navštívila Brno. Ano, protože jsem prostě z Mariánek a je to úplně přes celou republiku, tak jsem se tam prostě dostala až teďkon a musím říct, že mě Brno opravdu hodně překvapilo, jak svou atmosférou, tak těma lidma, architekturou a je to město, které se mi opravdu hodně líbí a zase se těším, až se tam vrátím. V srpnu jsem měla 2roční výročí s Kubou, který jsme samozřejmě oslavili, potom jsem byla na táboře v Boněticích a dále tu mám Chopinův festival, který jsem navštívila, protože mám opravdu ráda vážnou hudbu a fakt mě to překvapilo a myslím si, že by tam mladí lidi měli chodit víc. Jak na to koukám, tak září je opravdu hodně nabitý měsíc, třeba že jsem navštívila Brno podruhé, z čeho jsem měla opravdu samozřejmě velkou radost, jak jsem vám říkala, že Brno mě fakt zaujalo. Jako další tu mám Mariette Bathroom Festival a já mám opravdu velkou radost, že je takováhle skvělá událost v Mariánkách a doufám, že ještě několik let vydrží. Tady točím video. Už od začátku točení na YouTube jsem se snažila navštívit každou pečakučunaj v Mariánských Lázních a ta zářijová byla opravdu speciální, protože tam byl i Kazma. Máme tady poslední září a to znamená i konec prázdnin a já jsem 30. 9. měla slavnostní imatrikulaci na Nuselské radnici, kam mě doprovodil Kuba. A tím jsem mohla 3. října konečně nastoupit na vysokou školu. Takže celý říjen jsem se vlastně jenom adaptovala do nového prostředí, seznamovala jsem se s předměty a s profesory. A na konci října mě potkala další skvělá věc a to bylo
to, že jsem od taťky dostala nový počítač. Měla jsem z toho strašně velkou radost, protože jsem si už představovala, jak pro vás budu moct dělat lepší a kvalitnější videa. A na začátku listopadu už jsem o tom opravdu tak začala přemýšlet a plánovat to a tím vlastně vznikla moje první myšlenka na to, že vám budu točit vlogmas, ale to až později. Pro mě měsíc listopad úplně nějak tak strašně moc rychle utek, vlastně mi přijde, že jsem ho vůbec nezaregistrovala, ale jedna důležitá událost tam určitě byla a to bylo natáčení nového klipu pro Sebastiána, kde jsem zase měla možnost fotit, takže kdybyste se chtěli podívat na fotky, tak je vám určitě nechám dole pod videem. A máme tu poslední měsíc a to je prosinec a pro mě to byl určitě jeden z nejlepších měsíců toho roku, protože jsem pro vás točila vlogmas a za celou tu dobu, co točím, jsem od vás dostávala tu nejlepší podporu. Pod každým videem jsem od vás měla hodně komentářů a většinou byly pozitivní, takže mě strašně moc nabíjeli tou energií a celý ten měsíc jsem zvládla točit, i když občas s malinkýma pauzama, ale vážně to bylo hodně náročný. Ale ten měsíc mi opravdu strašně moc dal. Doufám, že jste všechny videa viděli a jestli ne, tak to určitě napravte. Prosím, se za mnou přijeli i rodiče poprvé takhle do Prahy, takže jsem jim ukázala tady náš byt, co tu máme s Kubou a celý den jsme strávili na vánočních trzích. A byla jsem moc ráda, že jsme byli takhle pohromadě. Pomalu ale jistě přicházely Vánoce, ale ještě předtím jsem 22. prosince byla na další kapitánský párty a tentokrát to byl koncert Sebastiána na lodi a já už jsem k tomu psala příspěvek na Instagramu, že to byla jedna z nejlepších párty toho roku, protože tam byla naprosto skvělá atmosféra, byly tam skvělí lidi. A i ten koncert jsem si naprosto užila. I když to bylo takový menší a komorní, tak to bylo opravdu skvělý. A máme tu konec celého roku a to jsou samozřejmě Vánoce a Silvestr a já tohle období naprosto miluju. Pohodička, dobré jídlo a pohádky. A i dárky byly skvělý, od Klárky jsem dostala knížky, od rodičů různé věci do domácnosti, které jsem si fakt přála. A od Kuby jsem dostala tohle skvělý velký světlo, díky němu mě teď můžete vidět. Tohle už byl celý rok 2016, já vám opravdu ještě jednou chci moc poděkovat za to, že jste udělali takhle skvělej a moc se těším na rok 2017 a jsem opravdu zvědavá na to, co nám přinese. Já vám děkuji, že jste se na video dokoukali až do konce, pokud se vám líbilo, můžete určitě dát like, budu ráda za jakýkoliv váš komentář a budu se na vás těšit příště u dalšího videa. Na viděnou, tvoje Fína. Ježiši. Co tu děláš? Co tam děláš? Co? Jelikož já se nemůžu vůbec vymačkat. Protože jsem, jak už jsem říkala. What? Dobrý večer. Čau.